7 hodin ráno a my vyrážíme s betlémským světlem směr Velké Meziříčí. Ze skautské střediska Velké Meziříčí vám přejeme, ať vás v roce 2015 provází štěstí, láska, pevná přátelství, vnitřní pohoda, mír a klid. Ať se vaše tělo i mysl vyhne všem nemocím a nepříjemnostem. Na vašich cestách, ať vás provází nikdy nehasnoucí dobrá nálada a úsměv na tváři.